vítejte u prvního dílu pastiček. A co si dneska ukážeme? Ano, je to past a co budeme potřebovat? Nějaký písek, TNT, pressure plate a redstone. Tyhle věci si dám do inventu. A takže teď si ukážeme, jak se ta past postaví. Fotku bych si mohl vzít. Okay, vykopete si takhle jakoukoliv díru, může to být jakkoliv velké. A uděláte si to hluboké, abyste do blbečka mohli zabít, nebo tam dáte lávu. To je v podstatě na vás. Nebo kaktusy a tak. No ještě si to opaku povíš. Tak jsem tu zpět, už tu mám hodně hlubokou díru. A počkejte, to mám teďka nějak divně. No. Každopádně teďka si dáte TNT 1, 2, 3, 4 bloky dolů, jenže já tam asi nedošáhnu. Ano, 4 bloky. Je to písek. Je to redstone. Je to zase písek. A pressure plate. Tak, a teď potřebujeme už jenom blbečka. Tak, a máme chyceného blbečka.